Asi už pro něj půjdu, když za chvilku stává do školy. Tak pojď, už stávej, musíme do školy. Mami, ale mě bolí v krku. Můžu zůstat doma? No, tak to nevím, teda. Jestli si nevymýšlíš. Ne, nevymýšlím. A jak to poznám? Protože mě bolí. Tak jo. Ježiši, už jdu pro něj. Zase musíme do školy. Ať už vylezeš z postele. Mami, ale mě bolí v krku. Žádný simulování. Stáváme do školy. Mně se nechce. Ale už. Stáváme do té školy. Stávej, oblíkat, čistit zuby. Jdeme, stáváme. Jdeme.